Adventní kalendář už máš skoro vyžraný, poslední svíce na venci už dávno splanula a městskými ulicemi prostoupila láska a vánoční pohoda. Kromě lehce navátého dědečka po vánočním punči dále ještě klepe na dveře i štědrý den. Pojďme si ho ale letos udělat trošičku jinak. Náš mnohočlenný redakční tým, já a mikrofon, pro vás připravil kompilaci těch nejděsivějších vánočních videí, které se na internetu nachází. A věřím, že po jejich zhlédnutí nastane taková nouze o toaletní papír, jakou jsme si už prošli minulý rok kvůli covidu. Videa byla podle míry hrůzostrašnosti rozdělena na tři kategorie. Zejvačka pro předškoláčky, kteří se leknou i vlastního stínu, lehký tlak pod tepláky je už kategorie, při níž už na tebe může vybafnout nějaký ten zombie santaziev, a kategorie, kde je plinka, jež nese ty nejstrašidelnější videa vůbec. Věřím, že se ti po zhlédnutí tohoto videa bude mnohem lépe usínat, protože právě teď začíná video s nejděsivějšími vánočními videi, jež se na internetu nachází. Prvně si uděláme takový menší warm-up. Před námi je kategorie zejvačka. Čerti a čertidla vařili povidla. Jen malý čertíček spálil si prstíček. Pokud ti nahnalo strachy tohle první video, tak raději doporučuji zbytek ani nedokoukat, protože by se mohlo stát, že by tě při dalším videu hned odvezla rychlá. Děsivý Krampus make-up. Následující video není strašidelné jen proto, že bylo stažené z TikToku, kde se to hemží samými kvalitními obsahy. Nicméně video nahrála paní, která nám teprve ukáže, co je to kvalitní make-up. Usuďte sami. Jednoduše okouzlující, takto si představuji potuněný holčičí ksicht, ne kilo paštiky a metr dlouhé řasy. Reálný Grinch zachycen. Chlupy obrostlého zeleného cápka asi nemusím nikomu blíže představovat. Nikam nejdu. Ne, nebavíme se o tvoji přítelkyni, nýbrž o Grinchi. Nejedná se samozřejmě o žádnou hororovou postavu. Představme si ale, že by skutečně došel k nám domů uprostřed noci, jak je to zaznamenáno v tomto videu. Hororová vánoční hra. Někdy prach z prosté hry dokáží opravdu nahnat husí kůži i na místa, kam slunce nesvítí. Hry jako Slenderman a jí podobné polechtaly řitní otvory nejednomu youtuberovi. Nejinak tomu bude i u této mobilní vánoční hry. Tu bych si v noci asi nezahrál. Démonický Krampus. Kdo je Krampus, jsme si už ve videu o mikulášské tradici povídali. Můžete si ho tady potom pustit. Nejedná se zrovna o mírumilovnou kreaturu, které by si chtěl čelit face to face a už vůbec by si nechtěl potkat v podobě, jakou nyní uvidíš na následujícím videu. Ještě, že u nás chodí čerti s maskami z AliExpressu, jinak bych 5. prosince nevyšel na ulici. Upíří Santa. Příchod Ježíška, potažmo Santy Klause, bývá očekávaná událost. Pustil by si ale do domu někoho, kdo ti akorát tak pije krev, a to myslím doslova. Barry, honey, stay there, don't move. Scaring me, Mrs. Bradley. Holly? Same time tomorrow? Holly! Nejlepší na tom videu je, jak má Klouček totálně v peči. Borec mu právě zabil tetku a ten si dal žere sušenku. Já bych tak v pohodě asi nebyl. Říkáš, že zatím nuda? Tak sleduj dále. Plynule se totiž přesouváme na kategorii, kde je plínka. Začne už trošičku přituhovat.
Santa, vrah. Kluk na videu uslyší v přízemí podivné zvuky a tak se rozhodne situaci prověřit. Domnívá se, že je svědkem Santovy nadílky. Ten však brzy přijde na to, že se jedná o někoho jiného. Dokázal bych se asi představit i jinou smrt, než být zapíchnut cápkem z vánoční čepicí. Nejstrašidelnější na tom videu je bez pochyby ten příšerný zvukový efekt, který mi trošičku poházel ušními bubínky, jen co je pravda. Santa Annabelle. Horor s vraždící panenkou ani nepochybuji, že jste minimálně jednou už viděli. Podobnost s tímto filmem jsem shledal i v následujícím videu, kdy se pán středního věku procitne zrovna těsně před půlnocí a nepřivítá ho zrovna vstřícně hlava panenky ve stylu Santy. Merry Christmas to all and to all a good... You're just ahead. Až tedy budeš příště kupovat nějakou dekoraci, figurky Santy a podobně, preventivně ji radši vraž pár facek, ať už dopředu ví, kdo je tu pánem domu. Santa Poltergeist. Vánoční duch, duch Vánoc. To jsou pojmy, které si většina z nás představuje jako něco pozitivního, něco jako láska, pozitivní aura ve vzduchu. To se ale nedá říci o duchu, respektive o poltergeistovi, kterého spatří oběť dalšího videa. Dárky neroznáší Ježíšek, ale já. Další video nám ukáže trochu jiný úhel pohledu na to, kdo dárky uprostřed štědrovečerní noci naděluje. No, nejde o nic roztomilého, to mi věřte. No a před námi jsou videa nejtěžšího kalibru. Pokud jsi zdokal ho doposud ještě neukákl, možná teď to přijde. Přeji ti příjemné snění. Kdo to je za oknem? Představ si, že si tak v poklidu zdobíš vánoční stromek, velká pohodička u vánočních koled a někdo se najednou mihne před oknem. Kdo to sakra byl? Ach, to je mi vánoční idylka. Snad to byl jen podnapilý soused odvedle a ne žádný démon. Démon, o kom se mluví, není daleko. V dalším videu u zdobení vánočního stromku dotyčného naštíví poněkud hrůzostrašnější entita. Vánoce 3:15 ráno. Osoba v následujícím videu, jak už to bývá, dostane menší chcanec a tak si potřebuje odskočit na záchod. Cesta však nebude procházka růžovou zahradou. Myslím, že to borec mohl otočit hned zpátky, protože po tomhle bych už na záchod asi nepotřeboval. Tohle kurva není Santa. Podobný scénář jako v předešlých videích. Malá holčička se procitne v noci, slyší velmi divné a podezřelé zvuky linoucí se od vánočního stromku a tak neváhá a v důvěře jde pozdravit právě nadělujícího Santu. Jenže... Thank you.
Koukám, že i přes slušivě vypadající sušenky s mlékem měl Santa spíše chuť na něco masitějšího. Letos Ježíškovi přichystej radši pár nožiček poctivých klobás. Naštěstí to však s touto příšerou vesele nedopadlo. A tak jsme svědky toho, že i nadpřirozené postavy nejsou neohroženy. Já doufám, že vás dnešní video alespoň trochu pobavilo. Na všechna tato hororová vánoční videa přikládám odkazy do popisku. Budu velmi rád, když moji tvorbu podpoříš lajkem, sdílením a zejména odběrem, když už stojíme na hranici 100 000 odběratelů. Zároveň vám přeji krásné a klidné prožití vánočních svátků, ne jak tomu bylo v dnešních videích. Hlavně to zdraví a užívejte tohle kouzelné období. Veselé Vánoce!